Ale teď jdu pod lampu, teď chci jít pod lampu. Kde? Kde je lampa? Kámo, jak se to tady spavnulo? Zdár, vítám tě u dalšího videa dneska tady máme další... Třeba nejvíc mi to teď odjebalo uši. Cože? No nic, znova vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to hororová hra, která se jmenuje... Já jsem zapomněl, jak se ta hra jmenuje. U souboru, u zástupce na ploše bylo napsaný Pierre. Každopádně budu velice rád, když u tady toho videa zanecháš palec nahoru, v popise videa máš odkaz na merch, takže pokud máš zájem o mikiny, kryty na telefon a spoustu úžasných věcí, které máš v popise, když se na to když tak mrkni, máš tam prostě odkaz, budu velice rád, když podpoříš, zakoupíš a budeš frajer. Samozřejmě budu taky rád, když tady na tom kanále zanecháš odběr, zvoneček, dáš mi follow na Instagram a budeš frajer, proč jsem ukázal fakáč, já to viděl. No nic, jdeme na tu hru, dáme pl... Jo, my už toko začínáme, dobrý den. Jmenuje se to očividně Pierre, nevím vůbec o co go, každopádně tady je nějaká... Co to je? Postavička. Jak se máš postavo? Já jsem mi sebral éčkem, kámo. Že? Kámo, nepochopil jsem. Kámo, ona za náma běží nějaká pičovina. Co to je? Piš do prdele! Piš do prdele! Kámo, co to je? Já to nechápu. Tak znova, počkej, seber to. A co to je? Proč to za náma běží, kámo? Uh, vysvětlí mi někdo o co go, protože. Mně došla stamina a já jsem zmatený tak trochu. Co mám jako dělat? Když si sednu na tu lavici, nebo zůstanu někdy na světle, tak se mi jako znova stamina zvětší nebo zvýší. Já jsem absolutně zmatený. Co mám dělat? Mám potom útíct do vody, nebo? Hele, já nevím. Každopádně já beru tu kravinu a běžím do vody. Aha, tak tam nemůžu. Co? Kámo, co se stalo? Kámo, ono to zmi... Nezmizelo to! Nezmizelo to! What Kámo, já nevím. Možná se to jmenuje Pierre, nevím. Nemenuje vole, jmenuje se to úplně jinak, kurva. Co se i e -n -n? to je ono? Jo, je to ono. Tady to máte napsané, jak se ta hra jmenuje. Kluci a holky, nejspíš jsem to pochopil. My když zasvítíme na toho kreténa tím světlem, tak ho to takhle, jak kdyby, vytratí. Čum, čekuji. Hap, debílku. A vždycky se prostě teleportuje někam do hajzlu. Takže to je still, tak still, takzvaně. Ciao čau, čau, kámo. Hop, ty vole, přišel jsem na to, říkejte mi, moc velký frajer. Kámo, já nemůžu jít dál, proč nemůžu jít dál? Ono nejde jít dál, kámo, to nevadí. Tady na tebe zasvítím, Potřebuju si tady uh, sednout, protože to je coming soon tam napsaný, že to bude nějak, jakože příště. Ok, doufám, že to není jenom nějaký demo, nebo něco takového, aby mě takhle jako neojebali. Kámo, já už nemůžu svítit. Kámo, já jsem zmatený. fakt jsem úplně zmatený. já jsem čekal, že tady ta hra bude taková jakože basic, ne jako bold is basic. Kámo, jo, já jsem měl zapnutou celou dobu tu. počkej, rychle, zůstanu tady pod světlem a bude se mi nabíjet baterka. Ne, já když budu tady, tak se mi bude nabíjet baterka, a budu v bezpečí před tím kreténem, ale teď už předtím nejsem v bezpečí, to je špatný. Kde je kámo ten další debílek? Uh, řekne mi někdo, co mám dělat teď? Já jsem se schoval dovnitř, nebo co jsem udělal? Ne, já v tom mám hledat. Já mám hledat vevnitř, nejspíš. Čau, debílku. A tady něco je. Co to je? Sebral jsem lano. Kámo, co mám dělat s tím lanem? Zdar. Zůstaneme stát tady. Nabijeme si tu. Aha, tak nenabijeme, protože vole. Prostě ne. Kámo, ta hra je úplně mimo, zmatená, jako já. Já jsem zmatený, ne ta hra, ale chápeš. Hele, tady je nějaká růže nebo něco. Když to přestane svítit, což je teď, tak já čapnu tu růži. Jestli můžu vzít. Nemůžu. Tam není růže, já jsem. <laughs> Proč jsem si ho nevšim, idiota? Hele, tahle hra je úplně zmatená, ty prostě nevíš, co máš dělat, nebo ta hra není zmatená, já jsem zmatený z té hry, chápeš? Pojď sem. Počkej počkej idiote. Ha, debílku, já nevím, co mám dělat. Hele, tady jsou nějaký flašky. Blikačky! Dáme tady, oh, hele, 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 tady se to nabiju. To je takový štěstí, že zrovna tady takhle u nás se to rozsvítí. Jinak mimochodem lidi, pokud vám s ním takové jakože divnej, nebo nejsem ve svý kůži, tak je to tím, že nejsem ve svý kůži. Páč jsem, vole, lizard, ještěrka, vole, škorpion, ne, škorpion, ne, ještěrka, říkám to dobře. Kde ten idiot? Kamo, kde, já ho nevidím kámo, já nevím, co se děje. Kde je ten debil? A, ah, hele, já ho vidím, on se tam, on tam bugnul. What the fuck? Čo video Kámo, on se tady bugnul, týpek, lol. Zdar? Se zbugnul? Debilku. Kámo, já jsem ho měl nechat. Hm, já jsem ho měl nechat, že jo? Protože teďkon tady bude chodit furt idiot. Kámo, já vůbec nechápu, o co jde tady v té hře. Teď kámo, omyl tady ta hra. Já nikam nemůžu. Teď jsem tady pod lampou v Nejsem pod lampou, oh shit. Nejsem pod lampou. Dobrý, v pohodě, klid. Čekaj, asi sednu. Budu tady sedět a blikat tady na týpka. Čau, týpku. Hm. to je týpek nebo typka? Mně přišlo, že to mělo cecky. Kamo, to má cecky, to je typka, to je jedno. Já je každopádně zdrhám a já jsem fakt jako zmatený. Vůbec nevím, o co jde. Jako vím, že tady mám něco hledat, ale zatím jediný, co jsem našel, tak byly dvě věci. A ty dvě věci mi jsou na dvě věci momentálně v tuto chvíli. Takže zatím tady jenom bloudím, vole, blikám baterkou tady na týpka. Já v poslední době mám vážně štěstí na dobrý hororovky. To myslím ironicky lidi, jo? Nemyslím to seriózně. Kam, proč je tam napsaný Coming Soon? Ona to je demo ta hra, vole, že jo? A, hele hovno, tady něco je pod tím. Tak to není Coming Soon. Jenom já jsem kretén a musím hledat, vole, dobře. Čau, čau. Bliky blik. Hele, ještě někde tady musí být tři věci, ale řekni mi kde. Hele, jdu rychle sem pod tu lampu, protože pod lampičkou budu hezky v bezpečí. Uh, já bych rád prosil nějakou tu věc, kterou bych mohl najít a následně prostě čapnout a sebrat a ukrást. A být šťastný a veselý, tam týpek se zase bugnul, to je jenom dobře pro nás. Hele, já na něj seru, nebo na ní. Budu radši pozorovat tam na tu stranu, jestli náhodou nevyběhne. Jako, a, už je tady. Vy jste viděli, vy jste viděli, že jsem rozsvítil. Kámo, to je mrtka. OK, takže pokračujeme, kluci a holky. Koukl jsem si ještě jednou na videjku, aby jsem si podíval, jestli tahle ta hra je opravdu plnohodnotná a vole, nehledáme ty věci tady zbytečně. Ale nehledáme je zbytečně. Prej by to tady někde mělo být, očividně, podle toho videa, co jsem viděl. Vždycky se ty věci, které vlastně máme hledat, spavnou někde jinde. A já zatím nemám důvod běhat, takže tady budu zatím chodit pěšky. Chápeš, jakože pěš, jo, takzvaně na pěšáka, ale až tam dojde lampa, no, nebo lampa, až nám dojde světlo, tak to budeme teprve v prdeli. Běží to tady. Čau, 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 bliky, blik. To je, kdyby to takhle fungovalo v reality, že za váma přiběhne nějaká holka a vy začnete blikat. V mém případě je to stejně jedno. Hele, tady to je zase vole hozený přesto. To tam bylo i minule, nebylo? Kámo, já, že tam něco chodí a já mám na monitoru akorát tak čmouhu. O, hovno tam chodí. Zablikám na tebe. Bliky, blik, dobrý. A třetí minule bylo někde tady pod... Tady! Tady je třetí, kámo. A to nebylo předtím tady. A ono to je strašně dobře schovaný, ty vole. Kurva, proč běhám? Lampa! Nice! Kámo, už jsem tu hru pochopil? Normálně zadaboval. No, já už jsem zadaboval, to je jedno, ale už je to cringe, už je to mrtvá věc, kámo. Třeba teď koncem viděl dabovat Eminema v novém videoklipu. Mám moc rád Eminema, ale tohle to si myslím, že jako byl přes čáru ten dab. Teď je rok 2018, kámo. Ty vole říkat Eminemovi, kámo. Co by to byl můj soused? Hello neighbor. Ne, nebudu točit hello neighbor. Možná. Hele vole, můžeš mi spíš říct, kde je další část, kterou můžu čapnout a vzít si sebou. Hele, já, já budu běhat. Hej kámo, já jdu tam za lampou. ne, tak to jsem posral, to jsem posral. Hele, teď jdu pod lampu, teď chci jít pod lampu. Kde? Kde je lampa? kámo, jak se to tady spavnulo? Ta svině, hele, tamhle je lampa, dobrý. Tak, jsem pod lampou. Kámo, já jsem zároveň pod lampou a sedím, to znamená, že se mi dobí jak baterka, tak nahoře stamina, jakože na běhání. No jo, no jsem frajer. Čau, čau. Tak máme nabito, jak Mike je pán, vole. Ten už nemá nabito. Hej, ale já furt nevím, kde mám hledat. Jako. Prosím, proč to tady není nikde? Je beti, Mám pouze tři věci. To je polovina. Učme se matematiku s porťákem. Haha, super. Ty vole, kde to může kurva být? Já tu popelnici můžu prohledat. A není tady ten týpek. Kámo, já nevím. Čum, jaký tam ukazatel prostě. Tak já tohle můžu udělat, ale stejně se nic nestane. Nemám nic, skoro 20 minut a hledám tady prostě nějaký sračky na nějakém molu. Co to je? A ah, bolí mě hlava z toho, jak to tady hledám po té tmě v té hře. Strašně bolí hlava, když na mě svítí tady dva softboxy, mám hru, která je strašně tmavá, moje oči musí být prostě přizpůsobilý na to, že koukají na to, kde je ta tmá, musí prostě víc snímat, když to řeknu takhle. Ano, jsem robot, haha, vtipy, vole, sranda. Jo, a že mě prostě potom z toho bolí hlava, protože mám ještě čerpici, která prostě, mě prostě bolí hlava, když nosím kšeltovky. Nevím, jestli takový jsem jenom já, nebo je vás víc. Kámo, ano! Nice! Proč je tady mlha? Proč je tady kurva taková mlha? Já vidím úplně stejný hovno jako vy. Nemyslím můj ksicht teďkon, myslím tu hru vole. Že tam prostě, tam je šedo jenom. Čum, teďkon tady vidíš tohle, ale jinak tam je šedo všude. Hele, lampa, super. Že jakmile si přiblížím víc tam, tak tam bude prostě ten týpek. Chápeš? Ou, oh, kámo! A už tady je! A už tady bude běhat. Už jsem ho odbugnul. To jsem nechtěl. Dobře, tak v tom případě mi vysvětli, kde jsou další dvě věci. To není růže, vole, já jsem kretén, ale někde tady... Tak to jsem nečekal. OK, lidi, tak jsem to nedal, protože... Nevím, vole, strašně je sere, že ta hra je nepřehledná, ale podle mě to je účel, takže asi tak, kdo chce, si tu hru může zahrát, jak se jmenuje, jsem vám ukázal. Každopádně v popise videa ještě jednou máte vodka na merch nech tady odběr, zvoneček, hoď mi follow na můj Instagram, já se na tebe budu těšit u dalšího videa a zatím čus.